Ahoj děti, na straně označené plným kruhem se podíváme na druhé cvičení. Přečteme si zadání. Tak já nejdříve počkám, abyste si vy přečetli to zadání. Máte? Tak teďka já. Přečti Řádek, ano, řádek znamená ta šipka zleva doprava. No a v těch předcházejících cvičeních, když jsme něco četli, řádek i potom ten sloupek, tak jsme si něčím podložili ten řádek. Tak vy si vemte záložku, já si mám pravítko a moje pravítko se dá takhle protahovat. No a jdu číst. Tak, vemu takhle, třeba červeně si to budu označovat. Čtu. Řádek zleva doprava. Jedna tečka, dvě tečky, tři tečky, čtyři tečky, pět teček, šest teček. Tak teďka vy, tak všichni, prosím. To vám šlo perfektně, protože to je po pořadě 1, 2, 3, 4, 5, 6. No, ale co ten další řádek? Tak to uděláme tak, že já vždycky počkám a potom to přečtu, jo? Tak se do toho dáme. Čtěte. Tři tečky. Čtyři tečky. Jedna tečka. dvě tečky, pět teček, tři tečky. Kdo to dovede sám celý řádek? Tak jedeme. Výborně, šikovný. Tak, přesuneme se na poslední řádek. No a ten zkusíte asi nejdříve úplně celý sami, takže se připravte. Všichni čtete počet teček. A ještě jednou se mnou pro kontrolu. Dvě tečky, čtyři tečky, tři tečky, pozor, pěteček, tři tečky, čtyři tečky. Tak a máme splněný tenhle ten úkol, ale teď mě napadlo, co kdybychom si to stížili, a to už nechám na vás. A byl tady úkol, tohle je ta kniha, přečti a šipka byla od zhora dolů. Sloupečky. Takže to už můžete zkusit úplně a úplně sami. A uděláte to tak, že si tu záložku, ne, že ji zkrátíte nebo zlomíte, tohle dokážu jenom já s tím pravítkem, a budete si takhle označovat ty sloupky a postupně přečtete ty sloupečky. Ale do toho se už můžete pustit úplně sami.